Letošní první Tatry nám toho kvůli počasí moc nedovolili. Všude hromady sněhu a bylo to takový trošku chvíle maj vo hubu. Na Velikonoce jsme se do Tater vrátili a to už nám počasí přálo určitě líp. Jdeme teďka, mě řekni. Na Plesnívec. Jsi chytrý. Že? To mám po tobě. Já to od tebe okoukávám, vždycky řekneš něco chytrýho, já to jenom opakuju. No, vypadá to dobře, počasí zatím perfektní, za chvíli jsme na chatě Plesnívec a doufám, že počasí takhle pěkný vydrží. Konečně sněží. Ano, to jsme čekali celý den. Party bude? Party? Ty vole, tam... Máme tady party domeček. A jak se ti dneska šlo? Výborně. Na rozdíl od minule. No, děkuji, je to pokrok. Tentokrát v té cestě naležely ty polomy. Nevím, jak to je možný, že tam byly, ale... Tak dneska je docela výhoda, že tady nejezdí ty laviny, no. Ono, kdo se v tom má furt brodit, že? No a nakonec mě se šlo výtečně a já už se těším na party do mečku. Krávo, ty vole, ten čili. Ty vole, jak...
Vůbec zvrzlé heky je to. No už tu v podstatě probíhá party. Jo, počkej ten room. No ty vole, to si ho dáme. Ono se vyšlo a rumíček vytáhne. To se nedá nic dělat. Jako nosič. Rumíček. Tak se dáme chleba s rumem. Rum s rumem. Tak skladem. No a jelikož tu máme plnou polní, myslím, že můžeme dovolit ukurit se kousek klopásu, že? Už nám tady sušej od léta. Je vyschlá, jo. V podstatě celou noc foukal vítr jako blázen. Náš původní plán bylo jít přes Kopský sedlo, případně zkusit ještě Žďárskou vidlu a přejít dolů do Žďáru, ale kvůli větru a počasí jsme museli skrouhnout ten plán a jít přes Brnčálku dolů a do Žďáru se dostat busem. Tak po všeobecných, demokratických a otevřených volbách jsme se rozhodli, že půjdeme přes Brnčálku dolů. A do Žďáru se dostaneme autobusem. Kousek před Brnčálkou a počasí se zase trošku zamračilo, je to takový apríl, tak to má být v dubnu. Jo, dvě ruce nahoru. Ten to chceš. No, nějak tak jako ať to tam vyjde. Asi 10 krát. Tak trošku jiná varianta, ne? Hody, hody. Nalejte mi trochu vodky. To smrdí v té kameře. Zamlžím čočku, vypadne.